Zdravím vás, modeláři, pátek, 20. hodina a jsme tady zas, nebo já jsem tady pro vás, vy se mnou. A máme první pátek v květnu a dnes už bylo docela teplý počasí, aspoň teda tady v Praze. Příští týden budu mít premiéru u sebe doma v rodné Moravě, budu vysílat poprvé z Moravy. Takže určitě u nic i příští pátek nepřijdete. Tak. Dnes toho máme hodně, opět hodně, jako každý týden. A v rychlosti, co nás čeká. Minulý týden jsme nestihli baskování kabiny pomocí parafilmu. Potom jsem slíbil, že si ukážeme akrylové barvy třetí generace. Jak se od AK Interactive, jak je správně namíchat do pistole a stříkat s nimi s airbrushem. Mám tady jednu krabici, do které se podíváme, mám tady jednu zajímavou publikaci a pokud zbyde čas, tak bychom si mohli dát trochu nostalgii, nějaký takový retro stavebnice mám tady nachystaný ze 70. let, že bychom mrkli do krabky. Jestli zbyde čas. Kafičko, to mám každý vysílání. Takže se můžeme se vrhnout. Už tady vidím, že mám nějaký modeláře se mnou. Všichni mě zdraví, já vás všechny taky zdravím. A Pojďme na tu krabici. Tento týden jsem vracel stavebnice, co jsme si tady, ty tři stavebnice, co jsme si minulý týden přestavovali, tak jsem neodolal a opět jsem poprosil firmu prodejnu Artur Model Centrum Praha, jestli by mi mohli zapůjčit tuhle stavebnici, protože pořád platí a myslím si, že to říkali, že to mají i na stránkách, že platí do 8. května, tuším, jsou akční slevy, hlavně na firmu Eduard a potom tuším i na firmu Airfix. A pokud jste tam zaregistrovaní, pokud ještě ne, tak se zaregistrujte a opravdu tam ty ceny jsou velice zajímavé pro registrovaný modeláře, jo. Takže poprosil jsem a děkuju tímhletím Arturu Model Centrumu za zapůjčení téhle stavebnice. No, co to je? Už to vidíte na pohled, je to plovákový Zero. Tyhle ty verze se zešly z normálního Zera a sloužily hlavně k obraně u moře, když stavili Japonci základny. Je to dual combo a to znamená všechno je tam dvakrát. Já jsem si to už před vysíláním předchystal, abychom se nezdržovali otevíráním
sáčku, takže pojďme se na to mrknout. Všechno je tam dvakrát. Takže pojďme, opravdu ten Eduard je, troufám si říct, stavebnice od stavebnice, lepší a lepší. Jo, takže tady úplně krásný, jemný rytí. Opravdu. Křídla taky, nádherný rytí. Nádherný rytí, pane Láš. Vidíte to krásně. Myslím si, že tohleto určitě stojí za to, tohleta stavebnice. Zero určitě už máme, kdo stavíme druhou válku, tak určitě už máme každý postavený. Ale toho Rafa s tuplovákovou verzi si troufám říct, že lepší stavebnice asi není. No. Krásně čistý lisování. Rámeček s motorem. Plus další detaily. Šachty. Podlaha v kokpitu. Přepážka. Však to znáte, je to klasická rutina, co my stavíme už nějakou dobu, ale tady jde opravdu o tu kvalitu, o tu čistotu těch rámečků. No, tak to jsme byli u nějakých 5 rámečcích. Pojďme ještě v rychlosti mrknout. Na průhledný. No, tak to je úplně bezesporu bezchybný opět, jo. Nádhera. Jedině doporučuji. Takže, jak jsem říkal, jo, všechno je tady dvakrát. Protože je to dual combo. Docela už i tlustá knížka. Máme tady nachystanou i elektronicky. Češtině, historie o letadle, takže tady máme dobové fotky, nádhera. No, klasické rozmístění na použití barev. Gunze, háčka, céčka. Koukám, že už tady přestali dávat, oni dávali ještě jedny barvy, Mission Model se to jmenovali, už tady už je nenabízejí v té tabulce barev. No. Tady asi není potřeba se s tímhletím nějak dál zdržovat. Myslím si, že plánek je opravdu srozumitelný.
jasně plováky, tady ty hladinový plováky, to ty, ty v tom byla, v tom byly zároveň přídavné nádrže. No, masky. Dokonce tady máme i ten vozík. No a kamufláže. Vzhledem k tomu, že to je dual combo, tak si můžete dvě vybrat. Já osobně bych si vybral jednu tu šedivou jejich, japonskou, a potom asi tady tu tmavě zelenou. Většinou je to všechno rok 4, tady rok 42, rok 43, tady tyhle dvě, 43, 44 už dokonce, i tady máme rok. Už i ta kamufláž je trochu jiná oproti těm starším verzím. A stencily, popisky. No, pochopitelně tam máme i dvakrát sadu leptů. Takže masky. Dvakrát plechy. A samozřejmě i dvakrát obtisky. No, takže stavebnice nádherná, doporučuji všem, kdo ho ještě nemáte, a hlavně teď je teda na ní sleva všem těm, kdo jsou registrováni u Artur Model Centrumu, tak po přihlášení tam uvidíte vaši cenu, kterou na ní dávají. Je to teda, týká se to všech modelů Eduard. Z jejich nabídky ta sleva, a zároveň i ještě je sleva akční na všechny modely od Airfixu. No. Máme už tady nějaký chaty. Všechno zdravíme, zdravíme. Zdravím, zdravím. Já přeju všem hezký večer. Jinak vám musím poděkovat za minulý týden, protože minulý týden byl opravdu, přidává se do našeho vysílání víc a víc kolegů, modelářů. A ten minulý týden byl opravdu super. Jednak už přímým přenose a jednak taky potom ze záznamu. A to jsme měli vlastně 2 hodiny vysílání. A teď už teda bych přešel na maskování kabin. Maskování kabin, jasně, můžem si koupit masky, jak který jsou samozřejmě cenově drahý, to víme. Čím složitější stavebnice, čím složitější kabina, víc kabin, tak samozřejmě je to dražší. Pak máme možnost si kabinu maskovat sami pomocí Tamiya pásky. To je jasný. Pomocí této pásky. Potom pomocí maskolu třeba, že jo, který tomu můžeme ještě přidat maskol tekutej. Páska plus, hodně kde je hodně rádius na kabinách, tak taky se to dá z tenkých proužků nařezat tenký proužky, obět kabinu, zbytek doplnit maskolem. Hodně se to takhle používá. No a já už několik let používám parafilm. Jo? Když to takhle budu otáčet tu krabici, tak tady vidíte jasně, na co se parafilm používá. Jo? Je to na zavařeniny. Jo?
protože má to výhodu tu, že jak to přetáhnete přes to víčko, tak ono to nepouští vzduch a úplně to krásně přisaje k tomu. Tak já používám parafilm a ukážu vám, jak to dělám. Nejdřív, abyste viděli třeba výsledek, než to začneme, než vám to ukážu, tohle je třeba výsledek. Jo, maskovaná kabina pomocí parafilmu. Má to jednu výhodu. Má to výhodu v tom, že je to průhledný a že vidíte to rámování. Vidíte ho, je to určitě z tohohle důvodu to má výhodu, že to rámování je přesto vidět a dělá se to líp, než když tam máte třeba nalepenou Tamiya pásku. Jo? Někdo to dělá tak, že si tu pásku Tamiya třeba na to nalepí, tenkou tuškou si to nejdřív nakreslí, pak to sundá, skalpelem ořeže na podložce a pak to nalepí. Jo? Ale tohle to má, proč jinak, že tím parafilmem maskuju, protože to má tu výhodu, že je to právě průhledný. Takže tohle je třeba finální výsledek od zamaskované kabiny. A teď vám ukážu, jak to já dělám. Mám tady nějakou kabinu nachystanou. No, jednak mám tady nějakého 2,80 Harikna z nějaké jednoduché stavebnice, tuším od Helleru. A pak tady to je taky, myslím, zrovna nějaký překryt, který mi zbyl z Harikna, jestli to bylo od Airfixu. Takže pojďme na to, co tady máme za dotazy. Petr Latman, koukám poprvé, zdravím. Ahoj Petře. Díky, že jsi tady s náma. Pojďme si teď teda ukázat maskování kabiny pomocí parafilmu. No, kde se to dá koupit? Tohle to máte asi snad navždy. Pokud by manželka, přítelkyně, babička potřebovala na zavařeniny, tak klidně z toho můžete ustřihnout. A tuším si, přiznám se, nenašel jsem, když jsem to v té době kupoval, už to mám nějaký rok, když jsem zháněl, kde se to dá koupit, a tuším, že už, jestli si vzpomínám, kupoval jsem to, objevil jsem to v nějakých laboratorních potřebách. Opravdu už nevím ten obchod, to už nevím. A měli tam jenom tohleto balení, neměli menší, jo. Kolik to tehdy stálo, taky už nevím. Je to fakt jako ta spotřeba je minimální, jo, na to maskování kabin, takže doufám si říct, že to máte fakt jakoby navždy. Pokud byste s tím se vám to líbilo a zvolili byste způsob maskování kabiny parafilmem. No, tak pojďme na to, už moc kecám. Já si takhle vždycky vemu. Ustřihnu. Samozřejmě, co k tomu budete potřebovat? No, tak na vyhlazení uchošťouh a hodně ostrý skalpel, jo, nebo řezací nůž, jo, pokud máte, to je docela důležitý, jo, může být jakýkoliv, ale hlavně musí být, já nevím, třeba i tenhle skalpel, nebo já nevím, třeba tenhle, jo, ale hlavně si vyměňte, jestli máte tam už delší dobu tu čepel, tak si určitě doporučuji na to maskování vyměnit a dát si tam novou. Takže sundám tu folii. Tak. Sundám folii. Dělám to dvojí, že to takhle ještě přehnu. A trošku, tam jde o to trošku jakoby udělat vláčný, jo? Aby to začalo jakoby působit, jo, takhle.
ještě nůžky samozřejmě k tomu budete potřebovat. Takže jako takhle si to předchystám. Vezmu kabinu a přetáhnu to přes tu kabinu. A pořádně to přitlačím k té kabině, aby si to tam fakt sedlo. No, jo. Potom to kolem dokola ostříhám, protože takhle by se vám to blbě dělalo, když máte dokola ten okraj. Těsně pod tou hranou třeba. Dneska už jak začíná být teplo, ono ty pátky, to bude asi už potom teď v létě, to se spíš bude víc z vás dívat ze záznamu, což chápu. Uvidíme. Já nechci ten den už měnit. Jinak už jsem rozhodl, jak jste mě tady lámali na to, abych začal ve streamu nebo živě stavět stavebnici od začátku do konce, tak jsem se rozhodl, že to tak bude. Nevím, jestli jsem to říkal už minule, tak chci zvolit teď tu novinku aktuální od Hobbybossu Hawker Hurricane MK1. Teď ty stavebnice docela jsou vyprodaný, je o ně zájem. Je to jednoduchá stavebnice ve čtvrce, takže tu si tady budeme stavět a budou to speciální streamy někdy v týdnu, z času vám to řeknu. Tak. Mám to ostříhaný a teď už vidíte, doufám, že to vidíte dobře, já to zkusím nějak, ono se to, no, moc vidět to není, teď to je vidět. Teď vidíte, že to rámování krásně vidíte přes ten parafilm, jo? Ještě to můžete trošku dohladit uchošťouchem v těch, no a potom už, pokud vám to fakt už dobře přilnulo k tomu, tak, a máte to takhle ostříhaný, já si musím vzít další oči. Jedny oči mi nestačí, druhý taky ne, takže mám další oči. Možná tam polezu s kamerou do toho. Tohle je jediná výhoda, nebo hlavní výhoda parafilmu, že to jde vidět. Doufám, že to vidíte, když tak pište, jestli to... Třeba mám blbě, teď se nedívám právě na obrazovku, tak vůbec nevím, ale snad to... Snad to vidět je. Jo, takže pokud jste se někdo připojil k nám až teď, tak a ptá, třeba co dělám, tak to asi jasně vidíte, co dělám, ale masku, kabinu pomocí parafilmu, kde ho koupit? V laboratorní potřeby, možná i v potřebách s chemikáliema, to nevím, možná, že taky. Ale prostě někde tam, kde se prodávají pipety a různé takové věci do laboratoří, jo. Takže tam si myslím, že... Tohle v tomhle já vidím výhodu, protože to opravdu krásně vidíte, to rám.
to rámování. Teď se možná trochu sjel přes to. Podívám se, jestli tady něco je důležitýho. Nazdar, hoši. Nazdar. Tak. A ono už někde můžeme zkoušet ty okraje dávat pryč. Nevím, jestli tam nalezu tím tou lupou mojí. Samozřejmě může to pro někoho se zdá být, jo, kdo je zvyklý na maskování tam je páskou, tak si řekne, že jako proč, ale já samozřejmě tou maskovací páskou, tou amiáckou taky jsem maskoval už hodněkrát, ale jako je to, tohle je lepší v tom, že to fakt ty přepážky jdou, nebo ty rámy, to je pěkně vidět, no. Lepší se to dělá. No a postupně to odtrhávat pryč, no. Jde to krásně. Pokud máte ostrý ten skalpel, tak je to paráda. Samozřejmě maskoval jsem i tímhle tím způsobem, tím parafilmem i složitější kabiny. Třeba u bombardérů i tak to bylo jako úplně v pohodě. Protože říkám, no je to vidět ty rámy, no to rámování jde přes ten parafilm, že je průhledný, tak to jde vidět a to je ta výhoda. Vidíte, jak to jde, jak to krásně, to mám tady to na... To je ještě zbytek z toho, z rámečku. Já doufám, že to jde dobře vidět, když tak mi napište, jestli to nějak necloním tou svojí lupou, co mám na hlavě. Samozřejmě nemusel bych to dělat úplně do konce, jo, v rámci času, ale já už si myslím, že už to dojedu. Dodělám aspoň tuhle stranu, ať jdeme dál. No. Můžete si pomoct
Samozřejmě i pinzetou. No. Někde se vám stane, že v tom rohu to je takový, ale to můžete zase tím skalpelem pěkně k tomu dát. Třeba tady se mi to trošičku chylilo. No, myslím si, že to stačí takhle na ukázku. Nevím, jak to teďka na tu kameru, jestli to uvidíte. Jo, teď to vidíte asi, doufám. Jo. Takhle by to ještě potřebovalo potom dodělat až do konce, ale takhle to vypadá namaskovaný. Ne, nemá. Nemá to na sobě lepidlo jako klasik pásky. Je to taková právě hmota, která vůbec... Ona, když se to z toho kluba ustřihne, jak jsem ukazoval, a udělá se z toho ten papír, tak to nelepí. To vůbec nelepí. Akorát to se jakoby, jak bych to řekl, to se zaktivuje, to přilnutí, až když, jak jsem ukazoval, já to ještě klidně ukážu, mám toho mraky, ukážu, aspoň to dám třeba na tu malou kabinu, ještě jednou, než půjdeme od toho. Jo, pak je to takováhle žulka, ten zbytek, ty zbytky, ale tak třeba ta 2,80, to už je sakramensky malý. To jednou předvedu, jak se to na to dává, jo. Takže vůbec to nelepí. Ta Mia páska, jasně, ta lepí, že jo. Ta má lep, ale tohle lep nemá. To je prostě taková speciální hmota, já ustřihnu na to malou jenom takhle. Rozhodně to, pokud to budete někdo asi objednávat, nebo já vám můžu třeba i poslat v obálce, jo, někomu, kdo by měl zájem to vyzkoušet, protože opravdu jako já toho mám mraky, takže to nemusíte zatím někde kupovat. Já mám na svém kanále e-mail, takže když tak se ozvěte a domluvíme se, já vám pošlu v obálce na vyzkoušení. No, takže se sundá ten papír z toho, ono to vypadá jako, že když ho sundáte, že to lepí, jo. Ne, ono, oni doporučují samozřejmě tou stranou, která je na tom ten ochranný ten. No a doporučuji, protože jsem to zkoušel, když jsem si to koupil, tak jsem to zkoušel jenom jednou vrstvou. A to nebylo to ono, jo. Tak to doporučuji právě proto takhle potom přehnout. A teďko vůbec to nelepí, nic, nemá to žádný lep. A trošku to takhle tímhletím způsobem zaktivujete jakoby tu funkčnost toho, že ono to vlastně na těch zavařeninách a různých těch nepropouští vzduch, že jo. No a přetáhnete pořádně, přilnete rukou, prstama to pořádně přilnete. Vidíte, že jde nádherně vidět u té 2,70, že jde nádherně vidět to rámování, jo? A to je díky tomu, že to máte průhledný, ten parafilm, že je průhledný. Jo? A znovu ostříhám dokola. A potom už jenom ostrým, opravdu ostrým
skalpelem kolem rámování řežu a postupně to tak. Takhle to mám nachystaný nařezání. Jo, a prostě a jedu. Je to krásně vidět, i ta 2,70. Nádherně vidím, já vám to ještě zkusím někde, jestli to... To rámování, teď ho vidíte. Jo, to vypadá chvílema, jak kdyby tam vůbec ta folie nebyla, že jo, když to, tak jak když se to leskne, no. Takže v tomhle já vidím výhodu toho parafilmu. Hlavně v tom, že to je průhledný a že to rámování jde, do, hodně, jako jde vidět. Že jo. Spousta modelářů, co maskujou Tamiya páskou, tak si to taky, že celý přelepějí páskou, pak si vemou v mobilu, většinou v mobilu si zapnou to světlo, dají si to do protivky, aby to právě viděli, že jo, aby jim to prosvítilo a viděli to rámování líp. Proto si to prosvěcujou tím světlem třeba v mobilu. A lepší se jim to, lepší to vidějí a lepší se jim to ořezává. Tady právě je ta výhoda, že to vidíte hned, je to průhledný. Super, neprostříká se přes to barva, takže takhle já rámuju. Hodně často rámuju, pokud nemám teda masky, tak takhle já rámuju kabiny. Jo? Kam jsem dal tu. Jo, takže tady jsme udělali, část jsme si udělali, tady tu stranu máme celou hotovou. No, vidíte to? Krásně. Krásně orámovaný. Můžete stříkat, jo. Tady to je před, no a tady to je už hotová, udělaná parafilmem. Je to kabina, myslím, z nějakého jak devítky ve čtvrtce. Tak. To bychom měli za sebou rámování kabin parafilmem. Jo, tímhletím jsme teď rámovali. A než se pustíme do stříkání barvama AK Interactive třetí generace, tak mi to nedalo, když jsem byl včera u Artura, tak mi to nedalo mi to, když jsem tam včera byl a objevil jsem tam publikaci jednu nádhernou. My jsme se tady o tom dokonce i v jednom streamu bavili. Myslím si, že to jednak to byla mi osmička, to bylo minulý týden, když jsem představoval, myslím, tu míčko 17. Ale bavili jsme se tady, tuším, i právě, nevím, jestli to bylo v prvním, druhém streamu, když jsme vzpomínali na ty starší stavebnice, tak jsme si vlastně přišlo na tom, že první čtvrtka vlastně v 80. letech se dělala od Letohradu i SU-25, MiG-21, SU-7, že jo. No a Artur mi zapůjčil právě tuhle publikaci, která opravdu teda je to Wings Novel Publication. A takhle detailní hrábě, takhle v detailních obrázcích opravdu teda je to super. Je to super. Super publikace. Navíc tohle letadlo samozřejmě, že jo, bylo v naší výzbroji. Dokonce v Praze ve Kbelích tam ještě stojí. Viděl jsem ho tam. Už jsem tam teda dlouho nebyl, ale vím, že tam bylo. Stálo venku. Značně už opotřebovaný. Tam na něm, když tam zajedete, tak na něm krásně uvidíte tu patinu, jak to potom po nějaké době ta barva na tom plechu vypadá. Takže tohle mi nedalo, abych to sem nevzal na dnešek. Jo, nádherně tady pilotní prostor.
Tady máme v české armádě SU-25. Je to jako strečka, nevím, co myslíš, Karle, strečka, nerozumím tomu, co tím myslíš. To se vyjadřuje ještě asi k tomu maskování kabin. Takže tady je SU v českých barvách, české armádě. Devadesátý pátý rok v Pardubice. Czech Air Force Services. No, takže tohle opravdu, a je to teda jako docela, kolik to má stránek? No, je to nabušený 179 obrázků. 179 barevných obrázků SU-25. Já tady musím se vypnout, ať nekazím ten roh. Takže jsem poprosil, no, abych jsme si jenom neukazovali furt krabice nebo stavebnice, tak si myslím, že i je dobrý se mrknout občas na nějakou publikaci a díky Arturu. Za který mi ještě jednou děkuji, že mi to zapůjčili. No, tohle to už jsou jakoby. To je 96. rok, tady ta už trošku složitější kamufláž, jako myslím pro nás modeláře. No, nebudu to samozřejmě celý prolistovávat, jenom tady ještě jo, aby jsme se dostali, teda když jsme viděli ty. Tady je to s L39, jestli to se nepletu. No, ale spíš ještě jenom v rychlosti detaily, ať se podíváme, abyste věděli, jak je to udělané tady ty fotografie přes detaily. Nádhera. Předpokládám, že tady bude ještě dopodrobna i pilotní prostor. Tohle jsou. Kabina otevřená. Tady jo, tady cockpit details. No, to nemá chybu, no. Mít takovýhle podklady, tak samozřejmě jasný, že už je toho spoustu i na internetu, to bez sporu, ale nevím, jestli byste tam našli až takhle tolik obrázků pohromadě Sučka 25, jako tady v té publikaci, jo. Motory. No, tady jasná patina krytů podvozkových šachet. Nádherně to tady vidět, jak už to je oprýskaný na kov, na plech duralovej. No a tady už jsou detaily kamufláže dokonce. Tady jsou nádherně vidět ta patina, jak je to už odřený, poškrábaný. Tady to jasně vidíte. Když potom děláte závěrečnou patinu nějakou. Takže tohleto mě zaujalo, tady ta publikace, a řekl jsem si, že jsem vemu. No, tady hadičky, všeho, podvozku, všechno je tady krásně vidět. Podvozek, kola, no, tady je nádherně podvozek. No, takže pokud se někdo rozhodujete zrovna stavět třeba Sučko, třeba od tu. Já jsem ji stavěl kdysi, tu letohraďáckou, jednak u 48. Samozřejmě na tu dobu, kdy ta stavebnice přišla na trh, tak to byla pro nás všechny obrovská pecka. Takže tahle publikace, teda si myslím, že jako je hodně. No, tady dokonce ještě i výzbroj, no, na konci úplně. Je vyfocená různá výzbroj, přídavný nádrže. Jo. Poziční světla.
No, takže tohleto publikace SU25. To jsem si říkal, že vám teda ještě dneska ukážu. Jasně, Viktore, bezvadná expozice ze SU25 je ve Výškově, jo. Jako v muzeum nějakým, jo, je tam, já jsem ve Výškově, vím, že tam, když jedu, jezdím do Brna, od nás z Moravy, tak jedu kolem toho letiště po pravé straně. Takže asi předpokládám, že tam někde je ta expozice, že jo, SU25, jestli se nemýlím. Tam jsou hangáry vidět, když se jede autem, jakoby směrem od nás do Brna po pravé straně. Takže si myslím, že jestli to teda je, myslím si to, že to je tam. Nebyl jsem tam teda nikdy, ale jak píšeš, že to je ve Výškově, tak jsem si na to hned si to vybavuju. Tak, další věc, do které se vrhneme, tak je nástřih nebo stříkání akrylovýma barvama AK Interactive třetí generace, které jsou na trhu, tuším, někdy před covidem, řekněme někdy 2019, 2020, přišli na trh. Mají úplně novou recepturu, já jsem k tomu dělal test na svém kanále, v té době, když přišli zrovna na trh, takže tam je kompletní test, jednak jak se chovají na štětec, jak se chovají v pistoli. A protože tady byl i nějaký dotaz, co mi přišel, že bych chtěl, abych ukázal jako míchání barev, a jednalo se konkrétně tady o tyhle, tak jsem si řekl, že vám to dneska předvedu, jak já ty barvy míchám. Mám třeba tady tuhletu sadu Luftwaffe. Prodávají se snad na sady, u nich prostě dělají tady tyhle ty nový akrylové barvy, už dělají vlastně téměř, jsem se díval na jejich stránky, že už je dělají prostě na všechno letectvo. Když se bavíme teda jenom o letadlech, tak dělají i sady na bojovou techniku, dělají sady na figurky. A co se týká letadel, tak moderní všechno, jo. Druhá válka a moderní, to už to mají v sadách. Tady je interiérová šedá, šedozelená plus šachty, že jo. Spodní modrá do roku 41. No, oni to mají ještě tady takhle napsané roky, což je fajn. RLM 65 rok 41. Oni to pojali tak jak Real Colory. Oni mají taky, že jo, třeba RLM 65 dělají v Real Colorech, myslím, tuším ve třech nebo určitě ve dvou odstínech podle roku. RLM 66 dělají v Real Colorech taky ve dvou odstínech. Taková ta jak co nahradila hned třeba pilotní prostor RLM 02, tak potom ještě byla ke konci války jeden odstín RLM 66, pak tady je vrchní černozelená, tmavě zelená, RLM 81 a potom ty, co už lítali spíš teda na východní frontě, když napadli Rusko, Luftwaffe, tak tam už byla, že jo, RLM 84, RLM 85 a ve spodu RLM 76, takže to je tato sada, dělají to tady ještě. Tady ještě příklad jako nějakých těch letadel tady na tuto sadu 110, Henkel 219, Junkers 88, 410, Messerschmitt a tuším, že tohle je nějaký F-ko nebo G-čko. No, tak pojďme na to, vytáhneme si to pěkně takhle ven. Strečka, tak to se přiznám, Karle, jsem neznal. Je to píše, že to je stahovací folie, našponuju a drží. Jdeme dál. Tak je to asi něco teda podobného, jak ten parafilm, to jsem opravdu neznal. Jak tady píšeš, no.
A my se teda teď vrhneme. No, v rychlosti štětec, no tak to je úplně, úplně jednoduchý, to se pořádně protřepe a vlastně de facto hned můžete štětcem nanášet. Kdo to má rád, nanášení štětcem trochu řičí. I když první vrstva by se, kdo nestříká, tak první vrstva štětcem by se měla dávat řičí, takže bych to určitě trochu naředil a potom tu druhou už klidně třeba v téhle konzistenci, jak to je. Ale já jsem avizoval, že se budeme věnovat těm barvám do airbrushe. Je tady příjemný, že si tady můžete kápnout nahoru ten odstín. Tady už ho mám kápnutý a tady ještě vidíte, že třeba ne. Pokud to máte v nějakém stojánku doma, tak to krásně vidíte potom podle toho odstínu, že tady je kápnutá ta barva. No. Co se týká airbrushe a těchto těch barev, no tak mám vyzkoušený a průměry trysek, jo, tak mám vyzkoušený 0,15, což se používá hodně v Infinitce, že jo, kdo máte Infinity. No a já už ji nemám, už je jinde, ale dělal jsem s ní docela taky hodně. Potom mám 0,18 od Ivaty, tak to taky ve hodě 0,2 a výš, no. Po to stříkání normálních kamufláží doporučuju tak těch 0,2, 0,3 úplně v pohodě. Já nevím, co tady mám teďka ve stojáncích. Myslím, že tady mám 0,3. To jo, tohle to je pistolek, na kterou nenechám dopustit. Jo. To je triplex. Dneska by už člověk řekl starý triplex, on už se nevyrábí. Ale tohle to je pistole, pokud se s ní naučíte dělat, jako nemůžu si ji vynachválit, jo. To se prodávalo, už ani nevím, kdy přišla na trh, jo. Ale opravdu mám jich víc. Dokonce teď jsem sehnal i edici speciální zlatou. A Tady je u nich je super věc, že a předpokládám, že tak se trochu inspiroval i Infinitka nebo ta firma Harmstansberg, nevím, nevím to vyslovit, nepamatuju si přesně, jak ten název je, co dělají vlastně Revolution Infinitku, tak se trošku podle mě inspirovali v jedné věci, že tady je samocentrovací tryska a přestavovací sady. Já mám třeba tři průměry přestavení, jo? Takže u toho triplexu je to úplně podobně jak u Infinitky nebo u Revolution, že vy vlastně míníte jako sadu jehlu a potom ten předek, kde vám takhle by měla vypadnout, tady je ta jehla, není šroubovací, jak jsem říkal, ale je samocentrovací, jo? Teda tryska, ne jehla, tak. Takže takhle to mají vlastně podobně i ti, a taky teda ku podivu je to německá firma, jo, co dělala ten triplex. A Infinitka nebo Revolution, no ty jsou dělaný stejným způsobem, že jo, vlastně taky když si koupíte přestavovací sadu nebo koupíte dva v jednom, tak tam máte takhle, musíte tam dát ten předek, trysku jinou a jehlu jinou, že jo. Takže tak trošku si myslím, když jsem potom viděl a měl jsem poprvé v rukách Infinitku, protože jsem předtím ty jejich pistole, tu Revolution třeba neměl, nebo Evolution, jak se jmenuje, tak mi to hodně připomnělo právě, co se týká těch přestavovacích sad, a plus teda, že oni dělají samocentrovací trysky, tak mi to hodně připomnělo triplex. No, zase kecám a nedělám, takže nenechám na ní dopustit, jo. Je to fakt super pistole, jo, tady ještě teda, když o ní mluvím, tak tady je ta zlatá edice triplexu. Ta nemá teda kalíšek, ta má tady takový otvor, kde se barvu dávám, jak dojde, tak zase dám a dělali průměry 0,25, 0,35 a 0,5. No, ale my pojďme teďka k tomu stříkání, já si zase vytáhnu papír. Až
jsou ty publikace i k jiným érům, vypadá to dobře, člověk nemusí nic hledat. No, určitě jsou. Je to, Karle, je to, když si dáš firmu, a to ještě jednou ukážu, než se pustíme, když si dáš firmu Wings Wells Publications, tak tam, a tady ještě navíc vidíš, jo, tady máš číslo. B027 má ta SU25, takže předpokládám, že těch publikací oni dělají mraky. Jo, na různý letadla. A troufám si, že říct, že i na bojovku. Tak, nějaký zkušební model. Tady máme z minula to vajecho, jak jsme zkoušeli. Tady jsme žlutou zkoušeli, nějakou akrylovou. Tady máme, jo, to jsme se říkali, ty Surfacery, to je bílej Surfacer Vallejo. No, tak tady na tomhle Hellcatu budeme zkoušet německou kamufláž. No, výborně, tady dokonce jednu mám. A můžeme si zkusit teda tu Releve 02 a vemu třeba k tomu Releve 71, až si bude čas, tak ještě třeba tu spodní modrou. A míchám to jejich ředidlem, tím akrylovým, AKčkovým, co dělají přímo tady k těm barvám. Já už ho mám, protože mám i na Moravě dílnu, tak tam mám originál. Aka, tam mám originál lahvičku, tady já mám i tady originál. Jo, mám i tady originál. Takže tohle ředidlo. A tady do těchto těch nemusíte dávat, teda mám zkoušený, nemusíte dávat zpomalovač hnutí, protože ono to díky té nové receptuře, aspoň to i psali na svých stránkách, když přišli na trh tyhle barvy, že to není, že není potřeba retarder, zpomalovač hnutí, že to neusychá na špici. Zapneme kompresor, že to neusychá na špici, jo, jehly, no. Míchám to tak, většinou je míchám do airbrushe vždycky větší poměr ředidla než barvy, jo. Řekněme, jestli si dobře pamatuju, myslím 2 ku 1 nebo 3 ku 1. My zkoušíme. Tak vezmeme si tu Releme 02. Kuličku tam nemám. Můžete si ji tam dát, pochopitelně. Oni je tam nemají. No a vezmeme to v nějakém poměru na kapky, tak třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6. A vezmeme si ale asi tu menší. Ono z těchto těch to dá líp kapat samozřejmě, než z těch větších lahviček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No, teď je to 2 ku 1, uvidíme. Já už jako většinou to nepočítám, jo, to já jenom takhle před váma, samozřejmě, abyste to viděli, ten poměr, ale já už to většinou dělám od oka. Tahle mám tryskový od Magny. Takhle mám trysku i od Magny. Nevím, nerozumím, Víťo. Magmy. To je nějaká pistole, nebo? Tak, jo, ono je to. Když to dáme na ty. Mělo by to tak zhruba být, no. Jo, 2 ku 1, no. Co si u těchto barev, co, jak výhoda těchto barev? Absolutně bez zápachu, super kryjou, rychle schnou
A nezasychaj na špici airbrushe, jo? Tlak kompresoru, tlak kompresoru, já vám ho tady hnedka dám, jeden, od 1,2 do 1,5, do 1,5 baru, no, já to mám tak většinou 1,2, 1,3. A když je potřeba, pokud máte na pistoli tohleto škrtidlo, tak si to přiškrtím, jo. Tak tohle je Iwata HPH Triska 03. Ano, airbrush pistole Trysku také nemá šrobovací. Aha, ale volně. Víš, že se přiznám, Víťo, že vůbec tuhle firmu Magmi neznám. A to už jsem teda těch pistolí vyzkoušel, ale jako ne, fakt ji neznám, no. Já vím, že je hodně firem i takových jakoby v úvozovkách neznačkových, který dělají třeba mají samocentrovací trysky. Jo, to já vím, že jo. Ale konkrétně třeba, když se budeme bavit o těch úvozovkách lepších, já nevím, jako Infinity si každý chválí třeba, jo. Iwatu si každý chválí. Jak je to zná, já jsem o tom tady mluvil už, že samozřejmě ty značkový mají ten materiál. To třeba musím říct, když se ještě vrátím k tomu triplexu. Tak oni to mají fakt jako precizní, jo? Jako no Němci, no, tak oni, je to už znát prostě tím materiálem, mají to fakt jako bez jakékoliv odchylky, což právě se stává u těch levných pistolí, že tam je v tom tělu té pistole ve šroubování, že tam jsou prostě malinký odchylky a já říkám, že pokud, ano, na začátek naučit se airbrushem, tak určitě asi zvolit nějakou tu čínu levnou, nevím, no, ale tam je problém, že si nastavíte tu pistoli nějak u těch levných a pak už vám třeba za 10 minut tak nestříká. Musíte to zase furt štelovat, jo, když to u těch značkových, u těch samozřejmě jsou dražší na jako pořizovací cena, tak tam, jak to nastavíte, tak už ta pistole furt drží to nastavení a to samé je to s Iwatou, jo, to taky. Takže tam ta preciznost toho materiálu, jednak z materiálu a vůbec, jak to je udělaný, tak to tam hraje velkou roli. No a už, jo. Dívejte se na to, co to dělá za tenký linky, jo. A to mám 0,3 trysku. Ty barvy nemají chybu, jo. Pokud nechcete mít doma smrad, tak ty barvy fakt jsou výborný. Jo, já se klidně takhle krásně podepíšu. Ještě mi to nechybilo. A u normálních akrylů, u nějakých dalších akrylů, kdybychom teďka chvíli kecali nebo dělali, nic nedělali, tak vím na 99% už pokud ji teda v ní nemáte zpomalovač hnutí, tak už potom musíte stejně ten předek očistit štětečkem, abyste mohli stříkat dál. Takže já tyhle ty barvy můžu jedině doporučit, jo. Já nevím, můžeme třeba vystříkat zase nějaký panel. Máme černý Surfacer, jo. Tohle taky zrovna je, to je zrovna AKčkovej, tuším. Pokud byste dělali třeba nějaký, nevím, zkusíme tady třeba nějaký, já třeba většinou všechno stříkám od ruky, jo.
chci, abyste to viděli pořádně. Jo, šter mi to ujelo. A možná, že už je to řídky. Jak udělá takový ty pavouky, tak to je samozřejmě špatně. Samozřejmě se to můžete zaaretovat, kdo to, ještě třeba to tolik neumíte, nebo nemáte ten cit. Třeba na flíčky u Luftwaffe, že jo, zaaretovat, jo. Teď to mám třeba naplno a jo, takže když to zaaretujete, tak vám to tam necákne, jako třeba mě tady. Pokud chcete opravdu jakoby tenoučky přechody dělat, já nevím, tak se můžeme třeba tady. Já třeba vůbec, samozřejmě u Luftwaffe, když jsou ty ostrý kamufláže, to už to mám, u Luftwaffe, když jsou ty ostrý kamufláže, no tak tam si samozřejmě pásku dávám, ale pokud třeba dělám britský, tak tady vidíte, jakou dokáže dělat. Tenoučkou čáru. To je 1 mm a míň. No takže, no je to, teď jak to zkouším, tak ještě bych možná to ředění ubral trošku, no. Možná, že je to zbytečně moc, 2:1 ve prospěch ředidla. Takže teď vystříkávám jeden panel konkrétní. Ale na ty Luftwaffe, když jsou ostrý přechod, jak si tam pásku dávám, když dělám to, tak dělám od ruky, jenom si to. Jo? Magma, jo, ne magna, aha, magma. Jasně, mrknu na to schválně na internetu, jak to vypadají ty pistole magma. A v jakých jsou cenových relacích, Víťo? Ještě není to. No, je to řídký, no. Zbytečně. Takže trochu míň, no. Schválně zkusíme další odstín 1:1, jo. Tak, pojďme rychle na další odstín. O, už je 9 hodin, to letí, to je neuvěřitelný.
Tak, já to rychle vymeju. Zkusíme třeba ten hrdle má 65, jo? A naředím to teda míň. Já rychle vymeju teda pistoli, kde mám nějaký cleaner. Jinak dneska nás tady s náma doprovází ten korzár za mnou. Jo, počkej, obráceně, takhle, jo, nádherný letadlo. Jsem uvažoval, že mě můžete třeba poslat e-mailem nějakou fotku vašeho postaveného letadla. To mi teď napadlo, jo, když jsem uvažoval. To mi teď napadlo, jak jsem vám ukazoval toho korzára, jak nás dneska nás doprovází tady, tenhle ten večer s náma je tady korzárek. Že byste mi třeba poslali nějakou vaši fotku hotového modelu, nevím, tanku, nemusí to být jenom letadlo, pro boha. No a já bych vám ji tady takhle do vysílání dal za sebe. Koukám, že Magma TG-180 je také kopiovatý. Všechny, já právě tu Magmu neznám, jo. Ono totiž těch firm se vyrojilo tolik, že ty názvy prostě teď si třeba nepamatuju. Oni tomu dávají různý názvy. A přesně, jo, Feng Dai je taky kopie Iwaty, jo. Když říká se, že ta Fengda aspoň za ty peníze, jakože mají dobrou cenu, já jsem nikdy Fengdu neměl, jo. Měl jsem spíš takový ty méně známý, nějaký značky jsem zkoušel. Tak říkají kolegové, co se tak baví, mají Fengdu a třeba nevyzkoušeli nic jakoby jinýho, nebo nějakou značkovou, že jako v pohodě, jo. Ale pravda je, že Feng na to před lety vlastně odstartovala jakoby ty levné pistole a pak už je začali teda kopírovat další a další v Číně, jo, a dali tomu různý třeba jak jsem mám na svém kanále test pistole AKčkové Interactive, tam jsem dělal test, tam má 0,3, oni si to balej která do krásné krabičky, mají k tomu nevím. Teď už nevím, nepamatuju si, já jsem ji dostal na test, bo byla mi půjčena na test a jako stříkalo se s ní dobře, já to tam i docela jako fakt kladně hodnotím a byla teda za cenu, nevím, tuším, že byla nějak kolem 1200, ta AK Interactive, ale je to taky, nevyrábějí to oni, je to Čína, jo. Když to ta Iwata, samozřejmě, no tak ty Japonci si to hlídají, tu výrobu, pochopitelně, že mají konkurenci, že to kopírují různé firmy v Číně, no tak jako jasně, no to. Třeba jsem měl, nebo mám jednu pistoli, tam je 0,3 tuším, Triska, a ta firma není až úplně drahá, je to takový nějaký zlatý střed a má ty pistole taky kvalitní a to je firma Sparmax. Ahoj, nemáte nějaký tip na kompresor? No, mám hodně tipů na kompresor. Záleží, Tomáši, jaký, zeptám se takhle. Deti, kde budeš stříkat? Jestli jako jo, o rámus, nebo o to, jak to má, jaký to má, jaký hlučnej. A pokud jako začínáš, jako s airbrushem, tak máš tam vlastně dvě možnosti. Máš olejovej, ten je teda úplně nejlepší, to je jako lednička, že jo, ten mám já třeba tady, ale na Moravě mám třeba membránovej, nebo dokonce je i teda pístovej. Ten membránovej je krásný, krabička na stůl, není to ani drahý a ten jeden mám na Moravě a ten je zrovna od firmy Sparmax, ten membránovej. A no, abych to dopověděl s těma
pak se budu pak vám odpovím na další dotazy. S těma kompresorama, no, takže jestli začínáš, tak klidně si můžeš pořídit za nějakých, já jenom teda ukážu stůl, budeme dál pokračovat, ale zrovna tady šáhnu po jednom levnějším kompresoru, který je třeba tenhle. To je pístový kompresor, normálně bez té tlakové nádoby. Jo, on už dneska skoro vůbec jako nemá, není moc hlučný. A hlavně on se zapíná jenom, když cvakáš pistoli, jo. Samozřejmě ten, co má tu, jinak tyhle ty samý kompresory, má to regulaci tlaku, jo. A tyhle ty kompresory, úplně přesně konstrukčně stejný, akorát je pod tím, jsou přidělaný, pod nima je přidělaná ta nádrž na vzduch a má to výhodu v tom, že se naplní, vypne a chvíli to neslyšíš ten kompresor, jak začne ten tlak, ten vzduch s tomu ostama samozřejmě odcházet, tak se to zase doplňuje postup dokola, no, takže ale tenhle ten kompresor jako relativně už jako nemá, já ho zkusím třeba klidně zapnou na chvíli, když už teda já nějakou ale pistole by to chtělo na to namontovat v rychlosti nějakou. No takže tenhle ten kompresor se dá pořídit kolem, tuším kolem 2000 třeba, něco takového. A úplně v pohodě ti stačí, no, a hlavně říkám, neběží furt, nebo takhle, on není moc hlučný už dneska, tedy ty kompresory pístový. A hlavně, jo, teď ho mám teda na stole, když ho budeš mít, dívej, jsem ho zapl a nestříkám, mám tam přidělanou, přišroubovanou teďka pistoli a nestříkám, tak on jako nic, jo, až sepnu, tak samozřejmě. Já ti ukážu ještě, abys viděl ten tlak. Já mám tady taky nastavený kolem 1,2 baru, je to ta červená samozřejmě stupnice, jo. Takže on sepne, jak stříkám, jak nestříkám, tak vypne, jo. Pokud ho máš na zemi, teďka to hrachotí hodně, jak je na stole, jo, když ho budu držet třeba v ruce, tak nevím, jak je to slyšet. Ale jako nic jako hlučního už to není, jo. Tak to bylo v rychlosti k těm kompresorům. Takže tohle to otázka novej nějaký, nevím, když se podíváš na nějaký Airbrush centrumy nebo jo, nebo jsou už modelářský prodejny, kde to nabízejí taky jako Airbrush techniku zároveň s modelema, ale jsou i prodejny, které se jenom věnujou airbrushům převážně, no tak tam už ho takovejhle koupíš kolem do 2000, troufám říct. Potom, když bys to chtěl s tou nádrží na vzduch, tak to už je třeba kolem 3000, něco přes 3000. A potom samozřejmě jsou ty nejlepší, co jsou. A to jsou olejový, to jsou vlastně kompresory, jaký se používají v ledničkách, že jo. A ty nejde vůbec skoro slyšet, no. To jenom doplňuje tu přídavnou nádrž. A tam už je to jako o penězích jako úplně jiných, no. To už je kolem 10 000 a víš, jo. Já mám třeba olejové, a to se kupoval v době ještě, když tolik nestály, jo. Dneska už je všechno jakoby trošku jinačí ceny. Takže tohle to bylo v rychlosti ke kompresorům, když se ptal. A to byla rychlá odbočka, ale stejně to s airbrushem souvisí. Takže no, nahromadily se mi tady nějaký dotazy, ale já rychle teda ještě namíchám mezi tím tu
Rolema 65. Jo, tohle už. A jo, a hlavně u těchto barev. Už je to suchý. Jo, já nevím, jak je to dlouho, co jsem to stříkal, 10 minut. Už je to normálně krásně suchý. Už to on nemá. Už to, na tom neudělám daktylku vůbec. Jo. To je další výhoda těchto barev. Jo, že jsou fakt hned suchý a můžete je dál. Tak, ještě si namícháme. Já budu přitom míchat barvu a budu se snažit odpovědět co nejrychleji na vaše dotazy. Takže, kde jsem skončil, honem rychle jsem stavil, či do vitriny. Ježiš, teď to teda tady přibylo, vám řeknu. Jo, popravdě jsem chtěl zkusit spíše ze zvědavosti, jelikož jsem začátečník a je to můj druhý airbrush a čistě jen pistol kolem litru. Jasně. Ahoj, nemáte nějaký tip na kompresor? Tak teď jsme teď probrali, jasně, pojďme dál. Tomáši, to bylo pro tebe. Vítěl, Fenda je super lepší než Revel. To asi jo. Já nevím, já jsem Revel nikdy neto. Mám i Infinity a Maka úplně stejně jako ta Fengda. Akorát Fengda je teda jiný typ pistol, že má šrubovací trysku, tuším, že jo. Paní všeli, co jsem zkusil, ale u mě Infinitka prostě spasila všecko, jasně. Já jsem neříkal, že Infinitka, jo, jako naopak, já jsem ji měl taky. A jsem stavěž do vitriny, používám lihové agamy, zírám jako slabou linku, AKčka dokáží, ano. Ale ne všechny, jo, AKčka. Bacha na to, nebo každý se chová jinak v té pistoli. Tohle je ty nový, poslední, co akrylový oni. Tady to dokonce píšou, brand new formula. Mají nový složení úplně, jo. Ty AK třetí generace. A opravdu, jako na to, kdo nechce mít doma smrát, tak super. Pistole mám Hanzi 02 a 03, jasně, jsou výborný pistole, taky jsem kdysi jednu měl. Viktor Zdráhal, kompresor ledničkáč, úplně tichý, ale chce pořádně potunit. Jasně, dělají si to lidi, jasně, kdo má ze staré ledničky kompresor, vytáhne, dá k tomu tu nádrž. Ano, je to tak, Viktor, je to tak. Taky jsem už viděl u kolegů ty udělaný olejový kompresory, co použili z ledničky. Pistoli mám Hennenstenzbeck Ultra, tu dva v jednom, double action, jsem začátečník a chci už něco silnějšího, ale potřebuji, aby to nebylo moc velké. Jako silnějšího co? Jako pistoli silnější? Nebo jo, spíš asi kompresor. No tak tyhle, co jsem tady ukazoval, ten je malinký, že jo. A pak ještě možnost třeba kompresoru přímo na stůl, to jsou membránový kompresory, taky to už dneska hodně už dělá víc firem a já mám třeba na Moravě u sebe v pracovně od firmy Sparmax membránovej, je to taková krabice z umělé hmoty, pouze a její spojence, jo a stavím patlám, pouze její spojence 39, 45, 1, 48, Tomáš, kam to dobrá volba. Ty AKčka jsou slušné, jak pistole, tak i štětec, ale z nějakého důvodu mě občas praskly hubice u lahviček. Jako myslíš konkrétně tady ty, co držím tady tyhle, jo? Že ti praskly. Mě praskly teda typy těhle těch. Jo? Tyhle mi někdy, ještě jsou takový ty, jak je mají, tyhle ty mě praskly u některých, jako, jo, ne u každé, ale tenhle ten typ vršku mě fakt praskl, ano, to je pravda, třeba u Vécha nějakého nebo to, ale tenhle ten typ vršku, nevím, no, to jsem zatím se mi nepraskly. Mám doma membránový od Parksidu, starý 5 let a naprosto spokojenost, jasně, není hlučný, jo, membránový. Já mám doma dvoupistový se vzdušníkem, kompresor nafouká a odpočívá, nedostává takový záhul. Ano, to je pravda. Jo, to jsem neřekl. U toho, pokud tam nemáte tu přídavku, jak jsem tady ukazoval, ten bez té přídavné nádrže vzduchové, tak on samozřejmě, pokud stříháte, stříkáte trochu díl,
tak on se zahřívá, jakoby, jo. On jako fakt, jako, to je pravda, že nevím, půl hodiny, jak stříkáte, ne, že by se něco stalo, ale on jako, když byste se na něho dal ruku, tak jako je horký, jo, to je pravda. To tady podotýká kolega dobře. Já mám doma dvoupistový, se to někdo prosím nafoukat, protože jasně, mě ty agamy tak rychle schnou. Mě ty agamy tak rychle schnou. Taky rychle schnou, asi stěleři. Jo, agamy taky rychle schnou. Ano, agamy, jestli to jsou lihový, tak jo. Tomáš Kantor, slušnějšího. No a pojďme honem ještě teda na tuhle, na ten jiný odstín. Já to zkusím nařídit teda ne 2 ku 1, ve prospěch ředidla trošku míň. Takže teď dodáváme teda relema 65, předtím jsme měli teda tu relema 02, tuhle tu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, bude stačit. Tohle ředidlo, v menším jsem si ho přelil sem, abyste věděli, který tam liju, jo. Kolikrát, když nějaký videa vidím na internetu, tak borci stříkají, vůbec neřeknou, nedávají většinou, co to je. Co tam dávají, jaký lak dávají, což pro nás modeláře je pak na prd, když nevíme, co používají za chemii. Hodně jsem to viděl na těch videích různých, co běžejí po internetu, na YouTube. Trošku jsem to mý naředil, no, uvidíme. To skoro vůbec nestíká, to bych ještě trošku fakt chtěl. Dvě kapky jsem tam přidal. Tak, pojďme s tím do pistole. Je to malinko míň naředěný. Světle modrá, německá. Nádhera. Tenoučký. Zkusme to třeba na spodek tady. Než dáme třeba takhle základní vrstvu. Jako pokud nechcete mít doma smrad a mít dobrý výsledky modelářský, a nevíte, nebo váháte v barvách, které nesmrdějí, tak za mě, a dívejte, jak to kryje už po první tenké vrstvě. Jo, teď jsem to teda trošičku míň naředil. Super kryjou, rychle schnou, nesmrděj a super se chovají v airbrushi. Teď, když bych to měl třeba po té tenké vrstvě třeba tady vystříkat ten prostřední panel, tak pojďme od středu. Správně bych tam teda měl asi trošku kápnout bílé, aby to bylo, když se to stínuje. A tady už je to jasně vidět, že jsem použil jakoby, nebo tady. A jo, a ta připomenu další podstatná věc u těchto barev, nezasýchaj na špici pistole. Nepotřebujete no to do toho zpomalovat shnutí. No, je to lepší trošku, jak jsem to teďka míň naředil. Mám to víc pod kontrolou, že mi to nedělá ty, kdyby náhodou se moc nerozlije, když tohle, že ty pavouky by to. No, takže teďka jasně vidíte vystříkaný panely. Ještě to dostříkám takhle.
No, za chvíli, než skončíme, už to bude suchý. Ta barva, jo. Takže tady jste jasně viděli, chování těchto těch barev. AK Interactive akrylové barvy třetí generace, takhle oni je značí, tři generation, jak oni to tady mají, akrylik. Luftwaffe sada, jinak ty sady, už jsem říkal, prodávají se už na všechny období, na všechny typy letadel snad, jako dokonce tady tu mají i jakoby na pouštní verze, v Africe, co lítali Luftwaffe, ta sada je ale menší, je tam jenom vlastně písková, ta spodní modrá RLM-78 a pak ještě tam k tomu přibalují, myslím, tu interiérovou RLM-02. No, takže to jsou barvy, tyhle ty barvy. No a pojďme ještě nějaký rychle dodělat, jestli potřebujete na něco odpovědět. Myslíš, Viktore, tyhle barvy, že jsou jediný akrylový, jak jsou odolné proti na nechtěnému odtěru? Jako určitě, no nevím, no, je to akryl, ale no, tak samozřejmě každý akrylový barvy jsou míň odolný proti oděru, jakoby, jo. Pánové, kolik máme hodin? 9:30. Já jsem sice sliboval, že ještě, jestli zbyde trochu času, že si uděláme takovou krátkou nostalgii. Něco tady mám k tomu nachystanýho. Jo, a jinak, o tom, že budeme stavět teda ve speciálních streamech stavebnici od začátku do konce a budu vysílat třeba, asi to nechám některý den v týdnu, ale nebude to pravidelný den, jo, to vždycky ohlásím, bude mi to asi po každé vycházet jinak. A tam budu teda asi stavět, jak to půjde podle, jednak tu dobu nebudu nějak řešit, ale spíš to budu řešit podle toho, když se dostaneme do fáze, kdy už třeba musí to schnout do druhého dne nebo do příště, tak už to asi zabalíme a tak dál, podle stavu, v kterým se budu nacházet momentálně s tou stavbou. A z největší pravděpodobností to bude čtvrtkový Hurricane MK1, novinka od firmy Hobby Boss, která přišla teď. Je to asi, nevím, 14 dnů přišla na trh, nebo se začala prodávat, jo. No, takže. Kolik máme? Ještě nějaký dotaz? Třeba Akano. Opadá jen při pohledu. Tak Akany jsem Viktore vůbec nikdy. Vím, že jsou ty barvy, jo, že jsou takové barvy, ale nikdy jsem je vůbec ani neměl snad. Nebo možná i nějakou jednu někde jsem, nevím, ne, nevím. Ne, to jsou, myslím, akryly, že jo, to je jasný, když píšeš, že opadají jen při pohledu. Ale tady to jako, já tak zkusím lehce, no ono už je to, pánové, přátelé, už jako skoro suchý, jo. A kryje to teda úplně super. Je to krásně sametově matný. Ještě mi klidně napište, co byste třeba chtěli probrat příště, jo? Ať mám trošku témata, ať to mám třeba ulehčený tematicky. Vím, že jsme tady, ne minule, ale předtím nějak se věnovali Lukášovi, který teda měl chaos trošku v chemii, jakoby, co se týkalo surfaceů. A tady ještě jednou takhle linka
flíčky, jo. No, pojďme ještě v rychlosti si udělat na závěr takovou trošku nostalgii. Něco jsem si k tomu tady přichystal. Tak. Nevím, kdo z nás tady, ale už jsme to tady kdysi, byl to myslím můj první stream tady, že jsem vám něco o sobě říkal a jak dlouho modelařím a vlastně z toho jsme pak hádali i můj věk a no a já čas od času bych chtěl prostě se do těch let nějak vrátit aspoň nějakýma takovýma nostalgickýma stavebnicema, zaspomínat si a něco jsem si tady vyštrachal, něco jsem si dovezl z Moravy. Chalosy, Curtis, SBD, Hellera, od Hellera, dnes jsem ho dostal, dáme jako nostalgiu. No ten já tady nemám, jo, ale jako... Vidíš to, Vildiasi, ani nevím, že Helldivera dělal Heller. Za mě lepší, než sedět v hospodě, no určitě. No, tak pojďme na to, a to tímhle jsme to potom ukončili dneska, jinak jste super, super hodně dotazů, je vás tady podle mě ještě možná trochu víc než minule. No, ale nicméně, tak pojďme si tady ukázat... Třeba tady tohle. Jo? Tak tohle je směr. Měřítko 1 ku 50, když přimouříme oči, tak řekněme čtvrtka, jasně, oni ani nebyli v té době jiný. No a teď jsme tahle stavebnice vzešla od firmy Artiplast, tuším, že to byla italská firma, která to lisovala. A reboxoval to směr a rok, vidíte, ani tady není uvedený, přesně nevědí, jo? 1980 něco. Pak už to přebalovali pochopitelně s novou krabičkou v roce 2018 a potom ještě tady koukám, že to byl novej box od nějaké firmy a to nevím, co to je, jestli to je taky směr. A možný to je, že tomu tom ještě, a taky tam nevědí rok, není konečný rok, 2000 něco, jako. No a tady je Mackie MC200. Vidíte, že už si to prošlo. Že už to teda má i ta krabička. No, tak pojďme to vysypat honem rychle, čas nám běží. Tak tohle my jsme stavěli jako malí kluci. Spolu s kovozávodama, 72. A tohle to... Já nevím, jestli bych to... Možná ještě bych to jako postavil. Ale když se díváme tady všichni, my teď jsme tady na ty rámečky, na to vylisování, na ty otřepy, jo. A teď se pojďme podívat schválně. Jak ta doba se posunula. Tohle je rok 2023, novinka, že jo, Eduard, byl tady na začátku, RAF, Plovákovi Zero. No, ale my jsme byli rádi v té době i tady za tohleto. Samozřejmě pozitivní rytí. Abych nebyl úplně brutus, tak to radši odstřihnu, abych to mohl urvat samozřejmě. Jako pozitivní rytí, jasně, ale pozor, jo, třeba na křídlech jsou nity, jo.
v roce 70 třeba 5, už tam nebyl ten rok přesně, už tady byly krásný lity, ale nebyly až tak, jako by byly docela takový jemňoučky. Válce motoru, to všechno bylo v pohodě, postavit se to dalo, my jsme byli rádi, že jsme měli zase jiný model do sbírky. A samozřejmě jsme to i některý si v té době už i troufli na přerytí, že jsme to přerili do pozitivu. No, takže maky. MC200. 1:50. Tak, pánové, další. Fiat G50 nebo G55. Pojďme se podívat na rychle na rok. Takže tady máme dokonce rok, kdy přišlo do prodeje, jo? Směr 1979, pak se přebaloval v jiné krabičce 2007. Já vám to zvětším. Tady jo, 79. rok, New Decals, New Box 2007, 2000 už nevíme rok, směr Praha zase New Box, jinačí to, tady to je už stejný, nevím, proč tady je New Box 2011, když už tady byl v roce 2007 ten samej. A tady jsou nový dekály, v roce 2018 to bylo naposledy vylisovaný. Tady je návod. Tady je návod s technickýma prostě parametrama toho Fiatu. Fiat. Jo, tady je velmi v té době významný návod. Koukám, že to mělo nějakých 27 dílů nejvíc. Jo? Družstvo směr Praha, Praha 1, Jilská 9, kontrolní kupon, družstvo směr Praha. A kamufláže, kolik jsme si mohli vybrat? Dvě. Argentinskou a italskou. A obtisky. Takže, no a je tady. Jo, ta krabice, omlouvám se za ní. Ta jako na ní už nepoznáte, jakože co to jako by bylo za letadlo, z boku to přečtete. A teď teda bílej plast, na to rozdělávat nebudu, je to zadělaný. Ještě tam dávali stojánky. A na ten stojánek tady bylo místečko kulatý, kde jste si dal tady ten obtisk s názvem toho letadla. Jo, obtisk sem na stojánek, kdo to chtěl mi na stojánku, nechtěl to mi na kolečkách, tak měl tady tu možnost. Taky už to má nity, a tedy teda ty nity jsou podstatně hrubší než u toho Makyho. To už jako, kdo by to chtěl, jo, ale jako proč to brousit, já jako jestli si to někdy postavím jenom fakt z nostalgie, tak to postavím asi tak, jak to je, jo. Takže, tohle to je rok 79. Kdo tady z vás rychle spočítá, kolik je to let? Pojďte, pánové, na to, napište mi to tady, kolik roku je stará ta stavebnice, mi se nechce počítat teď. Protože mám tady pro vás ještě jednu nostalgickou stavebnici. A to je tato Piper Cup L4. No. Tohle to je ještě jedna, kterou jsem si tady pro dnešek pro vás v nostalgickém závěru našeho dnešního večera připravil. Já koukejte zatím na to. Já tady takhle pojedu dolů. Ať se podíváme zase, jo, měřítko 1:50. Předpokládám, že jo, a tady máte taky rok
Heller, jo, je tohle už lisovali směr, jako si vypůjčili formy od Helleru. Já to zase trošku zvětším, ať to vidíte. V 79. to vydal francouzský Heller. Reboxovaný to bylo od směru poprvé v roku 87, to znamená skoro po 10 letech. Když nám to Francouzi dovolili lisovat. Piper potom byl v dalším odsměru s novýma dekálama v roce 1991, 2018 na zase nový box, místo zelený, obrázek stejný, místo zelený, modrý. A pak to Mr. Craft to ještě si lisoval v roce 2019 a nějaký tady Saber Kids v roce 2021 to dokonce ještě 2 roky zpátky vylisoval, jo. Takže takováhle historie toho Piperu. Taky teda hodně stará stavebnice. Já ji tady k vám hned takhle lupnu. Mám ji tady, ta krabice už taky, jo. Sotva drží. Takže jaká je správná? 44 let? 44, ano. No vidíte, takže 44 let starou stavebnici jsme si teď tady před chvílí ukázali. Fiata G55 od směru. Neuvěřitelný. Díky za to, pánové, za ten rychlý výpočet. A i tu máma Vítek Truhlář, no proto, jasně. No co, ten pátek myslí, to už... No co, ten pátek myslí, to už špatně, kor večer. No, pátek. Ty pravidelný, který jsem rozjel, budu dělat furt v pátek v 8, jo? To jo. Ale uvidíme, jak to bude v létě, no. Samozřejmě chápu, že většinou v létě už... A tak pak je záznam, ten tam je navždy na mém kanále. Takže tady máme toho ještě v rychlosti, než se rozloučíme pro dnešek, pánové, toho Pipera. Pojďme do něho rychle mrknout. Takže to je, pokud si dobře pamatujeme a viděli jsme, takže taky 44, jo, let stará stavebnice. Je to stejný rok, pokud se nepletu, jak ten Fiat G55. A zase, jo, stojánek, klasický, směrácký. Tady to mám teda i dokonce i s návodem. A ještě není otevřený, je furt zapečetěný. Tady už na něm je nějaký, na tom plastu, nějaký povlak. No. Ty obtisky jako těžko by byly k použití, předpokládám. Jednak jsou úplně totálně zažloutlý a jednak by se podle mě i rozpadly. Samozřejmě, kdybych je chtěl použít, tak bych to musel asi nejdřív přestříkat nějakým polomatným lakem, bezbarvým a potom je když tak obstřihnout dokola a... Ale proč to tam nedat, když už to postavit z té doby? Pojďme se podívat, jaký nám nabízeli v té době stavební návody. To už má i takovou tu správnou nostalgickou chuť nebo příchuť, jak to bylo, tak dlouho leželo ve skříni, ve sklepě, u mě na Moravě, v pracovně. 38 dílů jsem napočítal, hobby. Tady je to 43 dílů. Dokonce bacha, jo? Dobový obrázek. Už tady i měli. Tady je taky ještě jeden dobový obrázek. No tady je bomba, teď koukám, čemu tady je ten kontrolní kupon, jo? Když vám chybělo, když tady píšou, jo? Když jste si vystřelil tenhle kontrolní kupon, jste si vystřihli, když vám tam chybělo, nedej bože, nějaký díl, tak tady je, ve stavebnice schází
číslo součástky, název součástky, adresa odesilatele a tady je napsaný, bez tohoto kontrolního kupónu nebude reklamace vyřízena. No to je super, ne? Toto fungovalo dobře za to táče. To měli Komanči jako dobře. Nebo Komanči, no tak firma Směr, tak zase na druhou stranu mě třeba chyběla u kabina u stavebnice Tamie. Já jsem si to neskontroloval, já většinou, že bych byl to ten Heinkel Uhu 219, tak tam mě chyběla, prostě mě tam chyběla kabina, no a co, zjistil jsem to, dokonce jsem to hned ani neotvíral doma, já jsem se možná jenom v rychlosti podíval v obchodě na to, na plánek, a protože tamka, jako co, tak co tam chcete kontrolovat, že jo. Nikdy by mi nenapadlo, že by tam, a jako stát se to samozřejmě může, jo, že tam bude chybět díl, jako. Hlavně ten, zrovna tam chyběl ten, takhle, ona tam nechyběla, jako by ta kabina jako samotná, celý ten jeden rámeček s těma průhlednýma dílama tam prostě nebyl, no. Zjistil jsem to až, pak jsem k tomu kupoval nějaký doplňky, že bych s tím mohl začít už třeba i to stavět nějak, no a zjistil jsem, že to a to už jako co, no a tak potom jsem přes kolegu Peťu modeláře, tím z jeho zdravím, jestli se díval, teď nevím, nebo možná bude se dělat záznamu, který mi naštěstí dělala CMK sadu doplňkovou, kde měla ty kabiny acetátový. A shodou okolností mi říkal, že tam nějak balili i v tom jednom, to bylo pilotní prostor asi, jsem pochopil, nebo možná, já teda tady ten zóna nemám úplně, já mám akorát pilotní prostor, jsem si dokoupil od Airesu, no ale prostě tam měl od CMK, byly tam ty kabiny dvě, jako k tomu daný, no, tak mi jednu věnoval, no. Takže, proč, nevím, jak bych vyžadoval od tam je, nebo přes Damar jsem to kupoval, jak bych vyžadoval, že bych chtěl ten rámeček poslat. Asi by to možná taky nějakým způsobem šlo, no tak ale jenom, že tady to měli docela dobře, jako takhle, jako no dobře, vymyšlený, že chyběl díl, tak jste vyplnil kupón a díl vám poslali zpátky, no. Tak už je kolik, no zase, no budou už asi dvě, už jsme tady dvě hodiny skoro, kecáme, no to utíká, je to jasný, no. Mám doma retro Mustanga od Revelu. Rok 1959, Pavel. 59? Ty normálně, já se schválně podívám na... A co to je za měřítko? Já se podívám tady na ScaleMates, jestli je teda Mustanga. Tady bude, já si předpokládám nějaká P51, Dčko nebo Bčko. No, to těžko najdu, když nevím měřítko. No, to bude ty brďo, no. 59. rok. To je hustý. On ten Revel. Máš poslat fotky. No, mě by zajímalo, kdybys takhle, Pavle, kdyby si tady napsal konkrétně měřítko. Co to je za typ? Já jsem to chtěl teďka vyhledat ve ScaleMates, tam jak jsem, jako je, všechny ty směrácky stavebnice jste viděli, ty tam normálně na ScaleMates jsou, jo? A jsou z roku, že jo, jsme viděli 78 nebo to, takže je možný, že tam bude, že tam, protože, já nevím, no tak 1950 to Revel už teda, jako jasně, ten už teda ty lisoval nějaký ty stavebnice, předpokládám, že v tom roce možná už jel i Airfix, ne? To je taky jedna z těch už hodně starých firem, který v té době asi lisovali stavebnice. Takže připrav na příště fotky, nebo pošli do mailu. Mail je na mým kanále. A musíme to nějak ukončit. Bylo to super dneska. Uteklo to zase jako každý týden. Příští pátek zase v 8 hodin, ale už budu poprvé na Moravě vysílat. Uvidíme. Bude to tam trošku...
jak to říct, no, na úkor kvality uvidíme, no, když tak mi musíte dát potom hned, to si za týden nějakou odezvu, protože já tam nemám tak rychlý připojení, jako mám tady v Praze, ale už to tam mám nějak vymyšlený, nastavený, takže tam bude trošku jinačí nastavení na úkor kvality, ale snad zkoušel jsem jenom nějaký zkušení, ty, no, snad to nebude tak poznat. Za komárem mi Airfix i Revel poslali díly až na jeden model. No vida. No tak to čumím. Paráda. No a příště, co příště? No příště nevím ještě, co to... To já určitě něco vymyslím, co budem dělat příště. A jo, jinak už tady budu, už můžu tady prozradit, že za 14 dní, tuším, že je to 19. Já se podívám do diáře, že to bude 19. pátek. Ano, 12. to vysílám z domu, z Moravy. A 19. v pátek už tady bude první hosta, bude to David a bude tady osobně se mnou. A já už jsem ho tady jednou, on s náma tady i kecal, tak jsme vyzná se v historii a bude tady s náma 19. v pátek, já to teda ještě připomenu samozřejmě za týden, a 19. v pátek tady bude a budeme se věnovat českým vojákům, českým letcům, co bojovali ve Francii v druhé světové válce. On celkem v tom má jasno a přehled, takže ten tady bude s náma 19. To bude oficiálně asi první teda host tady, jak jsem sliboval, že tady ty hosti. A makám na dalších, budou tady i další. Za komára, jasně. Tak ještě jednou díky, budu se snažit sledovat. Petr. Dobře, Petře, díky, já taky děkuju. Matchbox také postavil. Matchbox je taky je stará firma, jasně. Takže, pánové, já si dopiju teďka svoje kafe. Je to za námi. Moc krát díky, že jste tu byli. Těším se na příští týden. Cokoliv budete chtít, pište do mailu nebo do komentářů. Nápady různý na co budete chtít vidět, co ukázat. A je toho spousta. V každém vždycky sami víte, že je toho spousta, co ukazovat, co si říct. Takže budu jedině rád, když mi napíšete nějaké svoje požadavky, co byste chtěli vidět, čemu se věnovat. A budu se těšit no, na to, no, na zase za týden. Mějte se fajn a ahoj.